Ahoj děti. Na straně nadepsané H2 v prvním cvičení se podíváme na další interaktivní cvičení. Prosím, co je na obrázku? Mhm. Toto slovo rozdělte na slabiky. Dobře. A já vám těmito slabikami pomohu. Já budu říkat slabiky a vy říkejte písmena. Ho. ry. R se má rádo, převážně s tvrdým i. Složili jsme slovo hory. Pokračujeme. C na obrázku. Rozdělit na slabiky. A tím vám já pomohu. Vá, vy říkáte písmena. Hy, a je další písmeno, které má rádo tvrdé I. Složili jsme slovo váhy. No, ne jedna, ale víc. Mhm. Tak, slabiky, výborně. Pec, pec. Ki, Výborně, slovo pecky se nám podařilo složit. Tak a teďka slovo slabika a písmena už bez mé nápovědy. Tak poslouchám. Složili jste slovo nohy. Je tam jedna. A už poslouchám, jak mi diktujete písmena. Ano, slovo husa. Někdo už zrovna ani slabiky nepotřebuje. He. Lano. Tak pozor, tady jde ty vlasy, co jsou smotané nebo spletené? Copy. A pozor. Tady vám radši pomohu. Ano, víte, že to je house. Tak, jdeme. Hou. Pozor. Ou. Uhum, to se skládá z písmene. A ještě? Tak, a další slabika se. Složili jsme slovo house. No, kdo si pamatuje, jak se jmenuje tahle ta dřevěná vana? No, ale vana to není. Tady je pět písmen. To jsou nec. Tak, další slovo složené a Agátka nás chválí, protože se vám dařilo. Výborně, takže tohle je další interaktivní cvičení a je tam ještě jedno a to si necháme do dalšího videa.